Krásný den, milí diváci, vítejte u nás v Hradci Králové v infocentru, kde se teď nacházíme s jedním úžasným cestovatelem, Jenda Falta, který je tady s námi. Ahoj, Jendo. Dobrý den, tak já vás vítám. Jendo, ty jsi jel, to je asi ta základní myšlenka, ty jsi jel na kole do Istanbulu. To sedí. Ano, správně. A tak začneme hnedko tak nějak od začátku. Co to bylo za nápad vydat se teda na kole do Istanbulu? No, ono se to zrodilo v mé hlavě už rok předtím, ale to byl covid a já jsem si tedy řekl, že objedu na kole Českou republiku. Tak jsem si to vyzkoušel, objel jsem Českou republiku a pak jsem si říkal, kam dál. Říkal jsem si, Istanbul, to je takovej orient už trochu, začíná to být, tak si to vyzkouším a uvidíme. Teď mi trošku připomínáš Foresta Gumpa, který si taky říkal, tak když jsem byl na konci města, tak to zkusím ještě dál. Ale tak ten Istanbul, říkal si, je to takové exotické, ale co tě lákalo právě na tom Istanbulu? Proč ses nevydal třeba na druhou stranu? No, šlo o to, že vlastně Evropa je taková hodně podobná a jako chudý student jsem neměl moc peněz, takže jsem se rozhodnul pro levnější variantu a to vyrazit do Istanbulu. No. A my víme, že jsi tam jel v červnu, vyrážel si tedy z Hradce Králové. Odkud jsi přímo vyrážel z Hradce Králové? Já jsem vyrážel z Nového Hradce, na Novém Hradci bydlím, takže... Takže z Nového Hradce do Istanbulu a za jak dlouho jsi tam dorazil? Já jsem se ještě vracel z toho Istanbulu na kole, takže já jsem jel tam i zpět. A v Istanbulu to jsem byl za nějaký měsíc asi, teď přesně nevím, asi za 38 dní to bylo, no, nějak tak. A celá cesta mi trvala 73 dní. Skvělý. A ještě mi řekni, vyrážel jsi tedy sám, nebo měl jsi nějakou kamarádskou podporu, rodinnou podporu, jak to u tebe vypadalo? No, já jsem vyrážel sám. Vlastně do poslední chvíle já jsem si nebyl tak jako jistý, ale všechno jsem si jako připravil, zařídil jsem si čísla na ambasády, abych měl všechno dopředu, zdravotní pojištění a tak dále. A takže už jsem musel vyrazit. No, moje mamka, ta z toho byla hodně nešťastná, ale táta věděl, že s tím jako nic nenadělá, tak... Takže tak. No a jak jsi třeba scháněl ty informace, jak jsi vlastně přišel na to, co jsi na takovou cestu do Istanbulu, když chceš jet na kole zabalit, protože to asi není úplně jako jednoduchý baťůžek a vyrazit, to asi taky není jen tak, ne? No tak já jsem si napsal vlastní seznam, jako co bych si chtěl vzít a pak jsem si našel od různých cestovatelů na kole, co jezdí jejich seznamy, co oni doporučují, co si vzít. Samozřejmě oni tam doporučovali různý kleště na řetěz a tak dále, což jsem neměl, ani řetěz jako nýtovat neumím, tak to jsem si nevzal, ale spoléhal jsem hodně jako na servisy a tak dále a vzal jsem si vlastně jenom jako na opravu lanko do přehazovačky a tak no. A litoval jsi toho někdy, že jsi vzal jenom to lanko do přehazovačky? No, ne. Já takhle, já mám kotoučový brzdy, takže ty bych ani neopravil na místě. A vzal jsem si teda ještě nějaký šroubovák a tak dále a to mě stačilo bohatě. A co se týká třeba oblečení, tak tam jsi byl dostatečně vybavený? No, Já bych řekl, že jo, já jsem měl dva dresy, vlastně jsem používal jenom jeden skoro. Teda pral jsem ho, jo. ale ten mi jako seděl, ten druhý jsem měl trochu volnější, protože jsem si nebyl jistý, že jsem v dresu ještě nikdy nejezdil, tak jsem si nebyl jistý, jak to na mě bude jako sedět a fungovat.
No a oblečení, tak to jsem si vzal jako mikinu. Ne, myslím, že to ani nemusíme jmenovat teďko. Každopádně oblečení teda úplně bohatě stačilo, ano. Nebyl potřeba nějaký speciální, nějaká jako speciální ještě výbava, bylo to prostě v pohodě. Ne, vůbec. Klasika všechno jako na víkend do Krkonoš možná. No. Možná do Krkonoš ani ne. Dobře, tak to máme oblečení. Co jídlo třeba? Co jsi zbalil na takový ten první, nebo respektive pojď nám říct, jak trval ten tvůj první úsek, kde si vlastně, řekněme, odkud si, to víme, vyrazil si tedy z Nového Hradce, tak kde byla první zastávka, jak dlouho ti trval ten první úsek a co se týká jídla? No, tak já na cesty, vlastně i na tu cestu okolo ČR, jsem vyrazil pomalu, pozvolna. Ujel jsem 40 kilometrů a to i při této cestě jsem ujel první den kolem 40 kilometrů. Což není moc, ale jako na rozhýbání to je dobrý. Spal jsem na hradě Rabštejnek a vlastně tam jsem si poprvé, já jsem měl sebou vařič, tak jsem si tam uvařil i jako polívku. Ale přehodnotil jsem to a z vlastní zkušenosti bych si vařič už jako příště nebral. Myslím si, že to je zbytečnost a po cestě vlastně člověk sežene jídlo všude. Dobře, dobře, takže o jídlo bylo postaráno, takže naprosto Jídlo bylo v pohodě, no. Vlastně v Srbských horách, když jsem byl, tak tam jsem byl dva dny bez jakéhokoliv obchodu. Takže já jsem měl s sebou konzervy a to mi bohatě stačilo. Takže, to úplně nekoresponduje s tím, že jídlo je dost, jídlo člověk sežene a pak v Srbských horách jsem byl teda dva dny bez jídla, ale jinak jídlo člověk úplně v pohodě sežene. Bez jídla, no já jsem... Já jsem zásobu, kterou jsem si bral i jako cestou naspátek, prostě nikdy nevíte. No. Rozumím, pokud člověk nejde do Srbských hor, tak jinak jídlo se žene v pohodě. Ano. Dobře, tak výborně. A to se týká teda, to jsme probrali jídlo, oblečení a ještě nám řekni. Celkově ještě se bavme tedy o té cestě tam, pak probereme ještě tu cestu zpátky. Ale co ta cesta tam, tak bylo to v pohodě, když jsi tam dojel? Jaké byly ty pocity, když jsi teda dorazil do Istanbulu? Já nevím, jak to popsat. Prostě úplně skvělý. Já jsem první den v Istanbulu jsem spal v té asijské části, takže jsem musel jet trajektem na druhou stranu z té evropské části. A super bylo to, že zrovna byl svátek Edin, což je svátek oběti muslimového slaví po celé zemi. A je kvůli tomu i po celé zemi doprava zdarma. Takže já jsem si zařídil Istanbul kartu a pak další tři dny, to byl ten svátek jeden, tak jsem jezdil zadarmo. No a když jsem dorazil z té evropské části do té asijské, tak to bylo trochu zajímavé, protože ta asijská část je o dost chudší. A já jsem spal zrovna v takovým dost... Jak to říct? Ne slamu, ale prostě. okolo byly oprejskané budovy, takový ty malý domky s plechovýma střechama a já jsem zrovna spal v takovým jako paneláku, ale okolo prostě to bylo chudší, no. No a tak teda, to máme tu cestu tam a cesta zpátky, tak úplně stejný pocit, když jsi dorazil domů, tak zase naprosté nadšení. Jo, jo. Jo, jo. Vlastně to bylo úplně super. Já bych chtěl jako jet dál, ale zároveň jsem byl rád, že už jako jsem doma. Nevadilo by mi jet dalších, já nevím, třeba 2000 kilometrů. No a celá vlastně tahle ta okružní cesta, dá se říct skoro, tak co byl takový ten moment, kdy můžeš říct, že byl pro tebe nejtěžší, kdy ses opravdu cítil třeba, jestli ses tak někdy za tu cestu cítil, kdy jsi byl možná trošku na konci těch svých sil, a to nejenom třeba fyzicky, ale věřím, že to bylo i psychicky dost náročné, tak kde byl nějaký takovýhle zlomový moment? Nejhorší jsem to měl ze začátku,
asi prvních 8 dní. Vlastně ten 8. den už jsem si jako říkal, že to zdám, ale nakonec jsem pokračoval cestě dál a od té doby už se to prostě bavilo. Už jsem byl nadšenej furt No, nejhorší byl pak v hlavním městě Bulharsku, Sofii, kdy já jsem dostal střevní chřipku a musel jsem v Sofii zůstat 3 dny. Bylo to docela hrozný, měl jsem křeče, jsem se bál, že budu mít jako třeba slepák a tam jako do nemocnice úplně jsem nechtěl. Ale nakonec jako v pohodě, teta mě poradila dietu a já jsem se vyléčil. Takže to Bulharsko, to bylo pro tebe teda asi no, jeden z těch nejnáročnějších momentů taky. A ano. Jinak jako dobrý. Jinak mě ještě v Rumunsku cestou naspátek pokousal pes, ale To nebylo tak jako náročný, já jsem už nějak jsem s tím byl v pohodě, volal jsem tátovi dokonce a říkám mu, hele tati, pokousal mě pes, smál jsem se u toho. A tatínek se asi už tak nesmál, že? No, ten moc ne, no. A tak to už jsem byl s tím jako, no, pokousal mě pes, tak co se dá dělat. A jakmile chlap zvládne střevní chřipku, tak no, nějaké pokousání od psa už není problém, rozumím, jo. Rozumím. No a kam se chystáš do budoucna? No, já už teďka pracuji, já jsem totiž předtím studoval, takže jsem měl více volného času. Ale teďka už pracuji a uvidíme, jak to bude o prázdninách, jak budu mít čas, ale myslím si, že ty 2000 kilometrů bych za tu dovolenou, co budu mít, mohl stihnout. A kam by to bylo? Kam bys zamířil teda? No, to ještě nevím, ale přemýšlel jsem třeba Itálie. Tak, no. Nebo po Čechách. Zase znova kolem Čechách, republiky, no, možná no. Druhou stranou třeba, no, že? To by mohlo jít. No skvělý, a ještě mi řekni, co bys takhle rád doporučil třeba divákům, kteří se na tohle video dívají a zajímalo by je dělat něco podobného, nebo zajímalo by je o tom, jaké to je vydat se takhle na kole. Třeba si říkají, že by to chtěli zkusit. Máš pro ně nějaké doporučení? No, doporučení, no já nevím, jestli já můžu někomu dávat doporučení. Vlastně já jsem se sice připravoval na tu cestu, ale nějak extra moc ne, takže doporučení spíš, jestli si to chce někdo vyzkoušet, tak ať třeba vyrazí po Čechách, jako já. Člověk si vyzkouší samotu, i tu fyzickou únavu a pak uvidí, jestli ho to bude bavit. Já jsem dřív ani jako na kole nechtěl jet, ani kolem ty České republiky, jenom jsem neměl dost peněz. A tak jsem teda vyrazil na kole, no. A to kolo mě nakonec pak teda jako chytlo. Nikdy jsem nebyl vášnivým cyklistou. Tak Jendo, ještě nám řekni prosím, a ve které té zemi to bylo pro tebe takové nejpříjemnější, kde byli třeba ti lidé takový nejmilejší, kde jsi z toho opravdu nejvíc užil? No, nejlepší to bylo v tom Turecku. Já jsem přejel hranice a hned po prvních 10 kilometrech jsem dostal pozvání na čaj. Hned po dalších 10 kilometrech jsem dostal další pozvání na čaj. A po dalších 10 kilometrech už jsem si našel v parku jako místo, kde budu spát. A jak jsem tam přijel, tam grilovala rodinka zrovna, tak jsem tam rozjal věci, že teda půjdu spát. No po chvíli mi donesl jídlo. Tak jsem to sněd, šel jsem jí poděkovat, oni mě nabídli čaj, povídali jsme si asi hodinu a oni mě nabídli, jestli nechci spát u nich. A takže to Turecko mě tak jako přivítalo s tou velkou vstřícností lidí a v žádné jiné krajině to nebylo až jako takhle, no. A když jsi řekl v tom Turecku, tak nám ještě vlastně prozraď, které ty země si musel absolvovat na té cestě do Istanbulu a zase zpátky? Takže teda Česko, Slovensko, Maďarsko, Srbsko, Bulharsko, Turecko a cestou nazpátek jsem to vzal přes Rumunsko. Skvělý. A kolik to bylo teda kilometrů?
Ono 5105 s tím, že těch 100 kilometrů to bylo jednak ta sanitka, když mě pokousal ten pes. A když jsem dojížděl do Istanbulu, tak foukal silný protivítr, asi 60 km v hodině, tak jsem si stopnul na posledních pár kilometrů auto a podařilo se. To vystřihneme, neboj se nic, nikdo to nepozná, že si stopnul auto. Úplně no, v pohodě. Mě psal bratranec potom, že to bych měl spíš nazvat ne na kole do Istanbulu, ale na korbě do Istanbulu. Tak a my jsme se ještě, tak řekněme, mimo jiné bavili o tom, že nejenom, že jsi měla takový teda setkání se psem, ale ty jsi tam ještě měl další zvířata, tak můžeš nám to teď i pro diváky rozvést? No, nejzajímavější bylo v Rumunsku, to jsem jel na Transfagarašan, to je taková serpentína na kopec, který měří asi 2500 metrů. A tam se vyskytují hojně medvědi. Já jsem tam potkal asi po prvním kilometru hnedka prvního medvěda. Naštěstí zrovna jeli okolo auta, tak jsem se za ně schoval a tak jako nenápadně jsem projel. Ale po druhý, to už protijedoucí auto mě varovalo, že tam jsou jako medvědi, no tak jsem chvíli čekal, pak jsem vyrazil. No jo, ale ono tam zrovna nejelo žádný auto, tak jsem se pomalu jako začal otáčet, že to... Ale nakonec pak jsem se zase jako schoval, no a takhle to bylo i jako s tím třetím medvědem. No takže jsem viděl takhle tři medvědy. Pak jsem viděl taky hodně exotické zvíře a to bylo v Turecku, takový zvíře, který se jen tak nevidí. Předeště mě schovala jedna rodinka a tak jsme se tam povídali a pak přestal déšť a teďka mě ukazovali ten dvorek a říkali, tohle si vyfoť a tamhle to si vyfoť, tady si vyfoť tenhle strom. A teďka jsme přišli k výběhu s tím zvířetem a vyfoť si tohle zvíře, to si vyfoť. A tak teda jo, a oni to byli slepice. No. A ještě nám jen doprosím pověz, kde se třeba diváci můžou vlastně o tobě dozvědět víc, nebo připravuješ nějaký projekt, kde by si celou tuhle tu cestu převyprávěl, třeba knihu i nebo něco podobného? Knihu zrovna nepřipravuju, ale připravuji facebookovou stránku a YouTube kanál pomalu. Je toho docela dost, takže mám dost práce a... Stránka na Facebooku se jmenuje Marangus jednou stopou. Proč Marangus? To slovo se mi zalíbilo, protože to je turecký truhlář. A vždycky, když se mě ptali, co je tvoje práce, tak jsem se chvíli zamyslel, říkám, počkej, říkám Marangus. A všichni úplně bylo vidět, se rozzářil úsměv prostě, že aspoň takhle umím turecky. Tak jen do díky, že jsi k nám dorazil, že jsme si takhle o tom Istanbulu krásně popovídali a přeju ti hodně štěstí na tvých cestách. Děkuji moc.